Já jsem se k tomu nevyjadřoval, protože řekněme, někteří účastníci toho jednání měli trošku obavu, co se kolem toho bude povídat, takže to si myslím, že byl jediný důvod, jinak v tom nevidím žádný problém, protože já se s Milošem Zemanem scházím poměrně často a já osobně nevidím žádný důvod, proč bych měl tajit, že se s ním sejdu kdykoliv. Nakonec na tom není nic zvláštního, kdy člověk zajímají vlastně názory pana prezidenta na například povolební situaci, což si myslím, že byl důvod i mé účasti při tomto neformálním setkání. Vy říkáte, že se nemáte problém, že se s ním setkáváte, nicméně tady vlastně bylo řečeno, že k tomu setkání nedošlo. Proč to bylo? Byla nějaká dohoda, že to nebudete říkat, že se k tomu nebudete vůbec vyjadřovat, ale tam se tvrdilo i, že k setkání nedošlo. Já jsem se takto nikdy nevyjádřil. Já myslím, že takhle, že to musí vysvětlit ti, kteří případně takto hovořili. Já předpokládám, že ta debata se povede zítra na grémiu, protože myslím, že to bude velmi zajímavé, když si to místopředsedové řeknou přímo z očí do očí. Pan předseda Senátu Štěch vyzval vás a vlastně všechny, kdo jste byli v těch Lánech, abyste odstoupili z vedení strany. Vyvodíte vy osobně nějaké důsledky? Já myslím, že na tom nebylo nic nečestného, ani nic nekalého, ani špatného, takže nevidím žádný takový důvod. A kdybych mluvil slovy pana předsedy Sobotky, který podobně reflektoval, řekněme, usnesení předsednictva, což si myslím, že je vyšší orgán než stanovisko pana předsedy Senátu, tak o tom nakonec rozhodne sjezd, kdo měl či neměl pravdu a jestli na tom bylo něco špatného nebo nebylo. Celá ta mediální fikce a ten mediální tlak a to, co se vytváří, tak samozřejmě vnímám, že je to politický boj o moc sociální demokracii, ale na druhé straně nevidím žádný důvod a necítím nějaké provinění, že bych se něčím provinil tím, že se člověk sejde s prezidentem, případně, že projeví svůj vlastní svobodný názor hlasováním na předsednictvu. Vy říkáte, že to nevidíte problém, proč myslíte, že ho tam v tom vidí třeba právě předseda Senátu? To je celkem jednoduché, protože pan předseda Senátu patří do té takzvané sobotkovské lobby, která víceméně dlouhodobě se snaží určitým způsobem napadat lidi, kteří upřednostňují názor o tom, že je dobré, aby sociální demokracie a pro sociální demokracie i pro společnost měla dobré vztahy s Radem. Takže zřejmě to je ten důvod, nakonec myslím, že jeho kolegyně, která jaksi ho v tom doprovází, Alena Gajdůšková, mě vyzývala třeba k odchodu ze strany už někdy dávno předtím, takže já zase přece jenom jsem trošku odolnější vůči takovým výkřikům. Jsou tady legitimní stranické orgány a je škoda, že si sdělujeme tyto věci přes média. Myslím si, že tyhle vnitrostranické věci, a říkej to taky stanovy, bychom měli řešit uvnitř strany. Já jsem to tak vždycky činil, bohužel poslední dny a hodiny jsou natolik hektické, že je potřeba na některé osočení a až hysterické výpady reagovat k lidem a tím, že je potřeba tyto věci řešit na stranických orgánech, nikoliv přes média si vzkazovat, co si kdo o kom myslí. Myslím, že to je nedůstojné sociální demokracie. No, ještě jenom panu Haškovi vyčítáno, že lhal, že říkal, že ke schůzce nedošlo. Nemůže to poškodit ještě víc nebo poškodit sociální demokracii? Já myslím, že po tom hubeném volebním výsledku už toho moc jaksi stranu nepoškodí, protože v této chvíli budeme mít velmi složité vůbec prosadit s takovýmto hubeným volebním výsledkem vůbec některé priority, které jsme ve volbách měli. To je prostě realita, když se podíváme na sestavu poslanecké sněmovny. Takže určitě nepřispívá k tomu medializaci, ale ta medializace byla reakcí na usnesení ústředního orgánu strany, a to je předsednictva. Jsem přesvědčen o tom, že tyto věci se měly řešit stranickým postupem, tak jak k tomu mnohdy i pan předseda vyzývá ostatní spolustraníky. Co bude dál teďka? Co se bude dít? Co se bude dít? Zítra se sejde grémium, kde bude ustaven nový vyjednávací povolební tým. A do 14 dnů, myslím, že 10. listopadu, máme ústřední výkonný výbor, který se postaví k výsledkům voleb a možná i k této vnitrostranické roztržce. A pak zřejmě
a to si to myslím, že navrhovali téměř všichni členové předsednictva i v grémiu, v tom je celkem zhoda, že je potřeba se domluvit na nějaké formě sjezdu, který by byl v dřívější době, než původně měl být. Můžu se ještě zeptat na ty důvody, proč jste se s panem prezidentem sešli takhle krátce po volbách v tomto složení, bez toho, aby to vědělo zbytek strany nebo věděl to předseda strany? Já myslím, že na tom nebylo co tajit, pokud je o mě. Já jsem tam byl pozván, takže mě to celkem zajímalo. Zajímalo mě i stanovisko a pohled pana prezidenta na to, ten povolební výsledek, který tedy pro mě dopadl velmi smutně a byl jsem docela v nostalgické náladě. Vy jste to tady neinicioval, vy jste byl přizván, abyste se z toho desetkání zúčastnil. Tak nějak to bylo. A důvody pana Haška nebo toho, kdo to zorganizoval? Nebo proč to o tom nevěděl pan Sobotka? Já myslím, že každý se k tomu nějak vyjádří a pan Sobotka, kdyby chtěl za panem prezidentem a požádal ho o to, určitě by ho rád přijal. A můžu se teda ještě zeptat na jednu věc, a to je, jak to dopadlo vlastně, co vám tam pan prezident řekl, o čem jste jednali? Bylo to neformální setkání, já myslím, že nic závažného se nestalo. A taková ta snad demonizace a jakoby vytváření toho, jak prezident ovládá sociální demokracii, považuji a jednoznačně odmítám za naprostý nesmysl účelová tvrzení lidí, kteří chtějí převzít moc v sociální demokracii. A úplně poslední slibuju, a to je osobní váš názor, z nějakého pohledu třeba i zpětného. Bylo to šťastné, že jste třeba panu, nebo že to ne vy, ale vy, co jste tam šli, panu Sobotkovi nic neřekli, nebo že se to odehrálo takhle brzo po volbách, jak to hodnotíte zpětně třeba? Já myslím, že když člověk si někam večer zajde na neformální setkání, nemusí to hlásit hned svému předsedovi, on nám taky nehlásí, kam po večerech a s kým chodí. A trošku nešťastné bylo, že s ohledem na některé kolegy, kteří, řekněme, se báli možná toho, co na to řekne Slávek Sobotka, tak nechtěli, aby se o tom mluvilo. To si myslím, že bylo zbytečné, že na tom nic nebylo špatného, bylo možné to říct hned. Já osobně jsem s tím problém neměl, protože nakonec, jak už jsem říkal, já se s panem prezidentem scházím docela často a vyměňujeme si názory. Takže zpětně to nehodnotíte nějak negativně, nebo neudělal byste to, nebo nemyslíte, že by to mělo být udělané jinak? Nebylo na tom nic nečestného, nebylo na tom žádná organizace spory sociální demokracie, tak jak se to snaží prezentovat některé skupiny, které se snaží dneska převzít moc v sociální demokracii.